Takže tady vyrazíme kolem bazénu na našem hotelu Afrodita a ukážeme vám tady místní kolonádu, nebo jak se to jmenuje, abyste případně věděli, do čeho půjdete, kdybyste se sem chtěli podívat. A nějakou recenzi hotelu, to vám uděláme extra, ne? Určitě. Tady tohle toto je vždycky ranní melodie. K tomu, aby se vám dobře snídalo. Snídaní už máme dávno za sebou, byla opět bohatá. Švédské story nesklamou. Ale protože jídla je víc než pohybu, tak se vydáme na pár kroků kolem vody. Abyste viděli, jak to tady vypadá. Takže na pláž kousek. Moře čistý. Včera byly vlny, tak dneska to bude asi promíchaná voda, tak to bude trošku chladnější. Vidíte, udržujou to tady, uklízejí. Zalejvají. Spousta rozkvětlých oleandrů. Tuhle roční dobu plně nakvetlej. Cože? Ale tady máš kočky. A co jich tam je? Tady koček, ty už pamatujeme z loňska. Toho z předloňska, že tady v tomhle hotelu, tady v té Alze jsme taky párkrát byli. Tady po pravé straně místní kaštalet. Asi nejdražší místo v celých Tučepech. Taky kdykoliv jdete kolem, tak je to prázdný. Po levý straně půjčovna loděk, tak už jsme měli loď půjčenou, není to vůbec špatný. Když už máte dost těch lidí tady, takže teď je relativně brzo ráno, takže lidi jsou různě po snídaních, ještě se jim moc nechce. Tady tohle se jmenuje Marco Polo. Marco Polo. Vařej tady docela dobrý kafe. Chodíme sem dost často. Kafe za 10 kuna. Na dnešní výjdu po Evropě. Ještě rozumný peníze. Jako je fakt, že jsme tady po XT, ale nemáme ty podniky tady všechny prochozený. Jsme takový trošku asi konzervy, takže tam, kde jsme byli spokojení jeden rok, tak tam pak docházíme. Ale ono to asi bude podobné jako všude, kamkoliv přijdete. Tak. Tady za ty roky, co semka jezdíme, tak zatím pocitově jsme nikdy nedošli k názoru, že by se nás tady někdo snažil ošidit na čemkoliv. Tak. Je hodně dobrý na té pláži. Za první teda, že tady nejsou ježci. Teď, jak vidíte, je nádherně zarostlá tady těma borovicema, takže kdo nepotřebuje nějak úplně ležet na slunku od rána do večera, má možnost se kde schovat. Což je fakt dobrý. Čili stavební práce. Tohle je ten kebab. Aha, tady, to jsme minuli, to se vrátíme. Tady ještě zavříno. Když tady budete, tady dělají úplně nejlepší kebab v celých Tučepích, jako nejenom podle nás, protože je to tady pořád obrovnaný. Když zde budete, doporučujem, stavte se tady. Místní rajdři.
to ještě jde, ale odpoledne pak, když tady jsou mraky lidí, tak někteří tyhle divoši na těch kolách, to je zážitek. No jinak si to tady takhle motají ty kola, kdyby si třeba zakřičeli, cinkli nebo něco, vůbec jako absolutní nezájem. Takže musíte mít oči a uši i vzadu. Takže takhle tam vypadá pláž před 9 hodinou ráno. Zrovna máme štěstí na nějakou loď. Tady vidíte pláž na druhou stranu, koupe se tady hafan. Vlastně ta pláž se táhne až tamhle někde na ten roh, jo. Tam někde vzadu vpravo, co jsme tam jednou byli se projít, tak tam je nějak, asi to vypadalo na nějakou nudistickou pláž tam někde vzadu, ale jinak takhle ráno to vypadá fakt jako pěkně. Odpoledne jako překvapivě, že je konec června, tak nás překvapilo, co už tady bylo lidí. Že my sem vlastně jezdíme pravidelně touhle dobou a nikdy tady tolik lidí nebylo. Takže pokračujeme dál, jak to vidíte všechno, a když sem pojedete, nesmíte počítat s lehátkama, protože ty vám tady vlastně jako nikdo nedá, ty máte k dispozici pouze na hotelu u bazénu. Tomhle ještě ty Chorvati jsou přece jenom trošku pár let zpátky. Sportovní centrum. Překvapivě jsme tam ještě se nikdy nebyli podívat. Máme pocit, že by se tady dali asi půjčit kola. Dají se půjčit i na hotelu, nebo ve smyslu tady na těch hotelech se ty kola půjčovat dají, ale zatím jsme to neskoušeli. To je tady jako zas asi do těch kopců, do toho biokola se vám nechce, protože berte to tak, že ještě není 9 hodin a už je nějakých 29 stupňů. Ono ani tady u té vody to není jako něco, co by člověk nevnímal, a ve chvíli, kdy vyjedete do těch kopců, tak to musí být masakr, no. Cikády řvou jako krávy. Tady vlastně ta pláž končí, potom tam dál zase jsou takový nějaký šutry. Je tam nudistická pláž taky. My vám tady ještě ukážeme kousek, když chcete na Makarskou. Pěšky jsme tam ještě teda taky nešli, asi ani nepůjdeme. No a tímhle tady de facto končí ta kratší část pláže. Takže Afrodita jako není vprostřed, ale je posunutá směrem na Karský. Takže tohle je ono. Tamhle je taková ta stříška. My tam nahoru nepolezeme, ale tamhle ta stříška, to začíná cesta, která jde tím lesem a po tom hřebení až do Makarský. My se pomalu otočíme, tady ještě vidíte Biokovo ráno, jak to vypadá, výhled z popelnicí. Takhle je potom pohled zpátky na moře. To je lékárna, je tady pošta, ale jinak jako tady toho jako moc není, jo. Nehledejte tady nějaký velký vyžití. A zatím budete muset asi na Makarskou, no. Tak ještě se jdeme dolů k moři a tady je taková zkratka, tak to vezmeme tady. Takový pěší single track. Všude přítomný místní borovice.
Jako viděli jsme nějaký videa z Chorvatska, jako nějaký single tracky a takový, nevypadalo to jako vůbec zle. Myslím si, že to teda není tady. Ale jako když se podíváte, že jo, takový nějaký kamínky, kořínky, zajezdit by se tady dalo, no. Oli mlčí, takže její to povědomí, co se týká kola, přesně ty věci, co nechce, tak radši mlčí. Mlčí jako ryba, protože v tomhle horku, jako tak, jak bylo řečený směrem nahoru, do Biokova na kole, ale ani v rovnějším terénu těch 29 stupňů. Jinak, když tady budete, tak se nedejte se zmást tady tím, že ten chodník tady vypadá jako hezky, tak jsme si říkali výborně, tohle bude cesta na Makarskou a věřte tomu, že není. Jo. Tady to pak končí a je to všechno tady k tomu hotelu Blue Tui, tak tady už končí chodník a zase, jo, ta pěšina jako vypadá pěkně. Člověk si úplně umí představit, jak by tady na kole do toho vjel, ale nevíme. No a tady máte, takhle to vypadá ráno. Typické chorvatské. To tamhle je možná teprve ta soukromá pláž, ne možná, ale určitě to bude tady k tomu hotelu. Tak můžeme vyrazit zpátky. Plácání, to jsou olí žabky, jo. Snažím se neplácat, no, když jdu, ale ono to nejde. Nemysleli, že to skáčou ryby z vody, nebo nedej Bůh něco jiného. Z vody. Třeba za zdí. To jsou vlny, vlnobytky. Přesně tak, nic jiného jsem ani nemyslel. Za zdí. Za zdí. No, tady máte zdí a za tím má špouchá voda, že? Tak někomu, jedině na maják. V tom vedru udělat rychlejší pohyb je nad lidský síly. Takže vypínáme kameru. Tady vám ukážu našich 111 schodů, jelikož jsme nějakým způsobem chtěli pokoj na klidném místě, tak nás dali až nahoru, takže 111 schodů. Je to jak na Santorini, ale zase nemáte blbej pocit, když se ráno nacpete pořádnou snídaní, protože to tady opravdu vyběháte. Takže Oli si jde na bazén, já jdu odníst naši audio videotechniku a takže jenom tady takhle vidíte ty schody. Počítali jsme je, jejich 111. Tady máte recepci, takhle pohled na bazén. No a my pokračujeme. No, tady na tom hotelu je fajn, že jdete z pokoje přímo ven. Nemusíte se toulat po těch hotelových chodbách. Je to dobrý. Poslední 13 schodů. A jsme nahoře. Náš pokoj číslo 7. A vzhledem k tomu, že
na recepci to je 007, tady nám říkají James Bond.